Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa. Dneska si budeme povídat o tom, co udělá s grafem funkce to, když se jeho argument, nebo její argument, argumentní funkce, vloží do absolutní hodnoty. Já jsem natočil předchozí video o tom, co se stane, když se celá ta funkce vloží do absolutní hodnoty, jak se to projeví, tak teď si ukážeme to, co, se dělá, co, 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 dělá s grafem to, když dáme do uh, absolutní hodnoty ten argument. Tak, pojďme si vzít Jednoduchou funkci, y rovná se 2 na x. Jo? To je obyčejnická exponenciální funkce, určitě víte, jak vypadá její graf, pokud ne, tak nejjednodušší způsob, jak zjistit, jak vypadá tato graf téhle funkce, je prostě spočítat si nějaké hodnoty. Jo? Takže třeba například, když za x dosadím 0, tak 2 na 0 je 1, 2 na 1 je 2, 2 na 2 je 4, no... 2 na minus prvou je jedna polovina, dvě na minus druhou je jedna čtvrtina. Ten, jo, a samozřejmě to bude jak způsobem takhle hezky jako krásně vypadat. Jo. Tak je tohle, tohle to je funkce 2 na x tou. Rostoucí exponenciál. A rostoucí je proto, že má argument větší, teda argument, základ té exponenciály je větší než jedna. Tak, dobrá. Co by se stalo s grafem téhle funkce, když Bychom to x dali do absolutní hodnoty a měli bychom funkci y rovná se dvě na absolutní hodnotu z x, jo? Tak, než se do toho pustíme, tak já chci, abychom to o tom, abychom o tom jako fakt přemýšleli aby to nebylo jenom nějaká poučka, že se to překlopí, že se to zprava skopíruje doleva, jo? Že to, co je vpravo, jak se překlopí doleva. Proč to tak je? No hele... A je, je, je to opravdu tak, jo? Ten výsledný graf, této funkce, bude vypadat tak, že vlastně ta funkce bude vypadat vlevo úplně stejně, jako vypadala vpravo, jo? A tahle, ta část tady nebude, jo. Zkrátka, to, co je vpravo od osy Y, se překropí doleva. Proč to tak je? No, zkuste si sami, zkuste se vžít do role té funkce. Jakože vy máte říkat někomu, jaké jsou hodnoty, jo, a ten někdo vám dává xy. Takže se vás třeba ptá, jaká je hodnota, když x je 1? A vy máte tu funkci 2 na x tou, jo? Jo, pojďme, pojďme odsať. Pojďme od 2 na x tou. Vy řeknete, no, v jedničce mám hodnotu 2, protože 2 na prvou je 2. Pak se vás ptá, kolik je 2 na... Jaká je hodnota ve dvojce? Vy řeknete, 2 na druhou je 4, hodnota je 4. Jo, já to tady budu takhle znázorňovat. V jedničce to má hodnotu 2, ve dvojce to má hodnotu 4. Tak, pak se vás zeptá, jaká je hodnota v minus jedničce? No, vy si řekne 2 na minus prvou je dvě na minus prvou je jedna polovina. Jo? Tak dáte tuhle tu hodnotu. A proto nám tady samozřejmě a 2 na minus druhou je jedna čtvrtina a tak dále. A vznikne vlastně graf té exponenciály. Jo? A teďko, a vy jste ale jako jiná funkce, a vy jste ta funkce s tou absolutní hodnotou. A on se vás bude ptát úplně přesně na to samé. Když se vás zeptá na to, jaká je funkční hodnota v bodě 1, no tak si řeknete, dobře, no tak absolutní hodnota z jední je jedna, takže dvě na prvou je dvě, jo? A zase mu zahlásíte hodnotu 2. Ale v okamžiku, kdy se vás zeptá na hodnotu v mínus jedničce, tak co vy musíte udělat? Vy musíte udělat to, že místo jedničky za to x si dáte mínus jedničku, jasně, a máte tedy dvě na absolutní hodnota z mínus 1. A dvě na absolutní hodnota z minus jedný. Ta absolutní hodnota z té minus jedničky udělá jedničku. Jo? To znamená, že vy dostanete stejnou hodnotu, jako jste zahlásili v té jedničce. Takže najednou už neřeknete tu jednu polovinu, ale řeknete dvě na prvou je dvě. Jo? A máme tady tuhle tu hodnotu. A to samý v té minus dvojce. Vlastně pro vás to bude vypadat, jako když, když vám budou zadávat za x ty záporné hodnoty, tak vlastně pro vás to bude stejný, jako kdyby vám dávali ty kladní hodnoty. A pro kladní hodnoty x, myslím. Jo? Protože je tam ta absolutní hodnota. Ta absolutní hodnota z těch záporných x udělá kladní xy, a proto vy budete dostávat úplně stejné hodnoty jako při kladných xech. A proto ta funkce bude vlevo vypadat úplně stejně jako vpravo. Akorát samozřejmě jakoby přetočeně, jo? nebude to, že byste to posunuli, ale bude to, bude to překlopený, samozřejmě protože jednička, jednička, dvojka, dvojka, že jo? Čím, čím, dál jste na ose a, x vpravo, tím dál musíte být na ose x vlevo, jo? to znamená dvojka je stejně daleko od nuly jako minus dvojka a tak dále, jo? to znamená najednou s tím grafem té funkce to udělá to, že a, vlastně ta funkce jakoby zapomene to, co měla vlevo a jenom se skopíruje to, co bylo vpravo. Jo? A pak jsou krásné příklady, kde můžete mít samozřejmě vrstvený tyhle ty věci, ty absolutní hodnoty a, a můžete si s tím hrát a tak, jo. Tak a pokud vás samozřejmě zajímá, jak, jak by, co by se dělo, když byste celou tu funkci jako takovou vložili do absolutní hodnoty, tak se koukněte na to, na to předchozí video, který jsem natočil, který mi poslal Filip, ten příklad, a, a uvidíte, co se děje, když dáváte celou tu funkci do absolutní hodnoty. Tady dáváme do absolutní hodnoty jenom její argument, jo. Tak jo, přátelé, děkuji vám, mějte se krásně, odkaz na předchozí video najdete tadyhle někde dole a víc videí najdete na Matematikátoru a já se na vás budu těšit někdy příště. Mějte se krásně, čau!